Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou! Nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy. Kurva. A opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma liniemi. Pád jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z, tentokrát s hrou Mafia 2. Vydržte chvilku, než tady odprásknu tohohle Taliána. Znáte to, máte občas nějakou oblíbenou hru, kterou hrajete rádi pořád dokola a dokola a dokola, no možná ne tolikrát, ale prostě občas ji rádi zahrajete takhle často. A pro mě je to přesně Mafia 2, kterou si rád zahraju několikrát. Už jsem jí hrál asi 3x. A tentokrát jsem se z toho rozhodl udělat let's play. Mám granát.
kurva vhodná doba ho použít. A opět jsem se trefil do bedny s granátama, jako vždy. Hrajeme to na těžkou obtížnost, protože mám takový pocit, že jsem to na ní nedohrál ještě. Jasně. Tak jdeme. Vezmeme si tady náboje, nějaký pušky. Co ještě můžu vzít? To už mám plné, že? Ano, to je asi tak všechno, co pak máme. A když se budeme krýt a... Jak to, že to nebylo při... To je zvláštní. Tak, pojďme nahoru po schodech. Vězně musí mít nahoře. Už to tak nějak známe, takže kolikrát střílíme na jistotu a tady to trošku prokropěj dveřma, uvidíme. Tak, teď to vezmeme na balkón. No, to asi budeme muset. Tady jich bude. Tak, hezky to je, hezky pokosíme, no to asi nepřežiješ, tak, a teď to dáme na kulomet a zkusíme všechny pokosit. Tak, nažerte se olova. Fašisti. Nažrta se olova. Wow. Už mám takový pocit, k nám jede tančík. Já si pamatuju, když jsem to dal poprvé, tak jsem se snažil horko těžko dostat zpátky, ale... Nevěděl jsem, že musím počkat. A na kacín. A přesně tuhle tu scénu. Tak, chvilku se budeme válit v bezvědomí. Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto. Ne, já nejsem mrtvý, já jsem jenom zraněný. Italský přízvuk není tak dobrý. A já si musím dávat bacha, abych to omylem neodklikl tyhle videoscény, protože tam chci mít všechny. Je to totiž součástí skvělého příběhu a už vám do toho přestanu kecat. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovesse ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo. Sapete che potete affidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, hlava siciliana. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. No tak to je dobrý důvod. Kapitola 2. Domov, sladký domov. Krásný záběr příjezdu vlaku. O dva roky později mě nějaký nácek trefil. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenku. Abych mohl domů. Joe. Vito, tady! Joe! Hej, vítej doma, kámo. Jak jsi to věděl? Mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. Přítomnost policie ho zrovna netěší. Pěkná kára. To patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No jasně. No jasný, na pivo se musí.
Tum-tum. Tak tady to je Empire Bay. Řekni mi pravdu, chybělo ti to? Hele, ser medvěd v lese. Jako ne, že by tohle město nebylo nějak hodný, ale cokoliv lepší než zákop. Kde se kurva vzala to za sraný? Je zima, ty vole. Ale je to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Ale neboj se, dobrý drink tě zahřeje. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili? Je to 2 roky? Skoro 3. Večírek Tony Osečili, jo, pamatuješ? No tak, Vito, hele, poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho tatíka, těsně předtím, než tě odvedli. Vzpomeň si. Jsme spolu 5 minut a už mluvíme o mým zatraceným fotrovi. Co takhle změní téma? Tak povídej, brácho, jaký to tam bylo? Furt jsem čet noviny, abych byl v obraze a moc dobře víš, jak nesnáším luštění písmenek. Jo, to vím. Nakopali jste Mussolini mu prdel, co? No, v podstatě. Trochu nám pomohl jeden chlápek, Don Calo. No neříkej, Don Calo, o tom jsem slyšel. Fakt? To si vsaď. Znám tady takový chlapy, jako je on. Mafiáni. Když pro ně makáš, seš v pohodě, když je nasereš, seš mrtvej. Vidím, že ses neflákal. Jo, a prej si dostal medaili, co? Od starýho Petna. He, takže seš pravej válečnej hrdina, co? A co pak, ujel si pár sicilských štětek a jel si domů? Jo, jasně. Jo, stará vlast. Tady můžeš vojet všechno, co má díru a dejchá, a všichni na to kašle. To je ale země. A taky na starý dobrý USA a na to, že seš doma. Salut. A salute. Čím tak? Saluty. Tak cože seš zpátky? Pustili tě dřív za dobrý chování? Ale před časem jsem chytil kůlku, nějakou dobu mě drželi v nemocnici, teď mám dovolenou. Počkej, počkej. To se ještě budeš vracet? A co jsi smyslel, válka neskončila? Ty se ale nechceš vracet, že jo? Jasně, že ne. A co mám dělat? Počkej chviličku, hned jsem zpátky. Hej, Giuseppe, tady je Joe. Pamatuješ na minulý týden? Víš co, ten chlap se jmenuje Vito Scaletta. Díky, Giuseppe. Fajn, tak se měj. Tak hele, vypadá to, že tvoje zranění je mnohem vážnější, než to vypadalo. A doktoři teď říkají, že už nejsi schopnej bojovat. To je ale náhoda. Cože? Hej, hej, počkej, to si... Jak jsem říkal, znám nějaký lidi. Zítra dostaneš oficiální papíry. Když jde o ty správný razítka a podpisy, je to vždycky jen otázka peněz. Děláš si srandu? Ha, není to riskantní? Fakt nerad bych kvůli tomu skončil v loch. A kde vezmu prachy? Já se o to postarám. Ber to jako dárek na uvítanou. A neboj se, ty papíry budou čistý. Můžeš mi věřit. No, dík. Joe, kámoš. Nemáš zač. No tak, vole, teď jsi pro mě jak brácha. A teď můžeš začít vymýšlet, co budeš dělat dál. Jasně. Ale nejdřív musím domů. Jasně. Chceš svíst? Ne, díky. Chci se trochu projít, podívat se, jak se to tady změnilo. V pohodě. Pozdravuj ode mě ségru. A stav se zítra za mnou. Musíme si promluvit. Nemůžu uvěřit, že jsi mě dostal z armády. Dík. Žádný problém. Uvidíme se zítra. Myslím, že Joe bude mít příjemný večer. Jo, ten začátek je hodně rozsekaný, rozkouskovaný. A jsme tady. Díky, drobný syne. A tyhle ty videoscény a příliš hraní si člověk neužije, ale tak je to takový vstup. Ano, vidím, bliká mi mapa, je to takový vstup do příběhu. Hej, co je novýho? Jak se vede, vojáku? Teď, když jsem doma, tak už je to lepší. Na dovolence nebo na dobro doma? Ne, to je tajný. A co je tady novýho? Abych pravdu řekl, nic moc. Všichni chtějí, aby válka skončila. Říká se, že to je nejstudenější zima v historii. Rád bych měl nějaké dobré zprávy. To já taky. Tak jo, měj se. Tak se měj. Tak. Je to. Nech ho jít. Jen na jedno, pak se vrátíme. Ale se mi líbí vždycky. Jedno blbý pivo, ženská bláznivá. Hej, Georgie, no tak. Přece nebudeš poslouchat všechno, co ti stará přikáže, ne? George nikam nebude. A teď zmizte. Ta bláznivá ženská drží George pěkně pod krkem, co? Zbude víc piva pro nás, ne? Jdeme. Kurák, George.
jsou naše. Jasně, že naše. Jo, to se v Pearl Harboru říkal taky, když letěli Japončíci. A jak to dopadlo? To bylo na Havaji, blbče. Japonsko je daleko. Hele, tak se podívej. Co pak nevidíš hvězdy a pruhy? Jo, no už je vidím. Ty máš ale dobrý oči. No, i tady pěkně nízko. Lito, to jsi ty? Jo, jsem to já. Zdravím, pane Manara. Vy zavíráte svůj obchod? Víš, jak to chodí. Už nemůžu zůstat dál v provozu. No, to je mě teda moc líto. Za to může válka, ne ty, Vito? Kdo ví? Možná po válce zase otevřu. Ne, nezbývá ani doufat. Tak hodně štěstí. Jo, já bych ti rád dal, chlape, ale nemám, tak smůla. To je ale bordel. Mňau. Tak šup. Jak v animácích. Ahoj, mami. Jsem doma. Vito, můj chlapče. Můj chlapec je doma. Už jsem se bála, že tě nikdy neuvidím. Francisco i já. Na tebe, Vito, hej, se, tak jak dlouho se čekáme. Yeah. Sedni si. Musíš mít hlad, Vito. Francesca ti udělala moc dobrou večeři. Zupa di polo. Bude ti chutnat. Wow, to vypadá dobře, Franky. Je škoda, že se toho nedožil tvůj tatínek. Byl by na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito, nech toho. Promiň, mami, promiň. Pane náš, požehnej nám i tomuto pokrmu, který si nám daroval. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Prosím o to skrze Krista našeho Pána. No, čas jít na kutě. Měl by ses vyspat. Tvůj pokoj je pořád stejný, jak si ho nechal. No, pochybuji, že jsi měl nějaký peníze na nějakou redekoraci, takže asi to je ten hlavní důvod, proč je pořád stejný. Protože jsme chudí jak kostelní myši. Jo, to je super plakát. Pak tu tam máme jezivčíky, Jacka Russella, jste nějaký charet? Hupací kůň. Baseball. Tak se jdeme lehnout. Uvidíme se ráno. Jasný. To víš, jo. Tohle nebude fungovat, budu si muset najít vlastní party. Jo, hlavně se budeš muset přikryt, protože ti musí být určitě hrozná kosa, vzhledem k tomu, že je největší zima v historii. A mám nějaký pocit, že takovýhle barák asi není zrovna nejteplejší. Pojďme se převlíct. Nic jiného nemáme, tak si vezmeme oblečení tohle. Co pak tady máme? Farina. No, nevím, jestli v tomhle roce byly takovéhle obálky knih, ale tak budíš. Nazdar, mami. Takže se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Joey se o to postará. Joe, ty chceš mít zase problémy se zákonem. Mami, byla bys radši, kdybych se nechal zastřelit. To je lepší, no. Ne. Přesně. Ne. Joey mi nejspíš zachránil život. Slib mi, že se s tím Joeyem už do ničeho nezapleteš. Víš, tvůj táta pracovala v docích pro pána jménem Papalardo. Je z odboru. Mohl by za ním zajít. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta. Jo, a to se vyplatí. Promluv si s ním. Slib mi, že se za ním stavíš ještě dnes.
Tak jo, mami, dobře, slibuju. Grazie a Dio. Grazie a Dio, o mio Dio. Nazdar, jdeme pryč. Pom prom. A jsem totiž slušný hoch a tak za sebou zavírám dveře. A šmíráku. Takže je mi to fuk. Je mi fuk, jestli budeš muset prodat všechno, co máš. Co se to tady sakra děje? Vito! Starej se o svý, kreté! Jo tak. Ty na mě budeš ukazovat prsty, parchanté. Tak pojď, junior, pošlu tě zpátky do školy. Velký frajer, co si troufá na ženskou, vedle. Co? Tak se ukáž, pojď, frajer. Tady máš. Vito, prosím. Nepleť se do toho, ségra. Nepleť se do toho. A. Tak. A ještě jednou. Dej tomu. Au. Dobře, tak zatím dává lekci on mě. Tak pojď, pojď. A. Rvačky na těžkou obtížnost jsou o něco obtížnější. Tak. Do prdele s tím. Jo, správně, seber se a táhni do prdele. Tak. Budete toho ještě tak litovat. Jo. Oba dva. Co to mělo znamenat? Promiň, Vito. Nechtěli jsme tě s tím obtěžovat. Obtěžovat? Obtěžovat s čím? No tak, Franky, řekni mi, co se tady děje. Než umřel, půjčil si tatínek peníze, spoustu peněz od lichváře. Doufal, že sežene lepší práci a bude to moct splatit. Zjistili jsme to poté, co si odjel do války. Kolik? $2000. Cože? Do prdele. Nejhorší na tom je, že ten chlap to chce vrátit do konce týdne. No. Jinak se zase zvednou úroky. Tolik peněz dřením v přístavu nikdy nevydělám. Co je to za chlapa? Nevím, máma mi to nechce říct. To nevadí, Vito. Nějak si poradíme. Jo, to určitě. Neboj se, postarám se o to. Slibu. $2000 do konce týdne. Díky, Vito. Nějak si poradíme. Dávej na sebe pozor. Musím někdy rychle sehnat vatáci. Joey mi s tím určitě pomůže. Jasně, Joey kabrňák. Tak, jdeme k Joey. Nepotřebuji zobrazit mapu. Vím, kde je Joe. A jo, obchody jsou poměrně prázdný. Přechod pro chodce tady asi není, co? No tak to zkusíme tady přeběhnout. Jopapam. Tady je zase jedna výborná scénka, takový dialog, krátký, takový mini příběh. Rád poslouchám tyhle věci. Už je to opravené? Je to ve stejném stavu, jako když ses mě ptala před 10 minutami. Zatracená práce. Co zase sakra zveš? Trvá ti to věčnost a mně je zima. Tak si zalez do toho zatraceného auta, no, když je ta zima. V autě je taky zima. Pohni sebou a oprav ten krám. Šlo by mi to rychlejc, kdybys mě furt neotravovala a radši mi pomohla. Já tě přece neotravuji. Ne, vůbec. Jo? A kdybys to uměla s nářadím stejně dobře jako na hubu, už to mohlo být hotový. Ty jsi úplně k ničemu. Nedivím se, že tě nechtěla ani armáda. Tak to přehnala. Musíš to zase vytahovat, co? Etelin manžel Frank je stíhací pilot. Margaretě manžel Charlie jezdí s ponorkou. A můj manžel? No, ten má modrou knížku. Pracuje v zelinářství. Hele, víš co? Poprav si to sama, ty mrcho zatracená. Jo, to asi mohla čekat. Tak slečno, v čem se zdá být problém? Potřebujete pomoc? To rozhodně. Jen doufám, že s tím umíte líp, než ten můj budiš k ničemu manžel. Víš, se vším to umím líp. Nejenom s autama, ale s ženským. S takhle nějakou malou projížďku. No. Tak a je to. Jen jsem potřeboval přitáhnout pár. Jo, tím to bylo určitě. Vážně. Moc krát vám děkuju. Ne, nemáš zač.
A co bude dál? To nic teď. No počkej, co bude dál? Kam jdeš? Já myslel, že se ještě projedeme někam za město. Hej? Já. Tak, jdeme k Joy. Hej, já musím hlavně dávat bacha na ty playboyovský plakáty, který se dají sbírat, protože jsem je nikdy nějak extrémně nevyhledával, nezbíral a ani nevím, kde všechny jsou, takže určitě jich spoustu přehlídneme a nevezmeme, což je škoda. Hej, mohl nějaký, není? Ne, nevadí. Mac Joey, to tady rychle přeběhneme. Tak, vezmeme to tady schodech nahoru a zadem. Když tak pomívám, tak předem jsem nikdy moc nechodil k Joeovi. Vždycky to bylo jenom tady zadem. Tak. Máme nahoru a... Promiňte, paní, nevíte, kde tady bydlí Joey Barbaro? Napravo od schodů. A řekněte mu, že ten noční rámus musí skončit. Pokud se mu to nelíbí, může se najít jiný byt. Ježišmarja, ty jsi příjemný jak psí prdel. A ještě šmíruje. Bába jedna. Ha, jdu nevhod. Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak polez, pokecáme. Ty nechutný prase. Tyhle dvě bábovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal jsem na tebe. Fajn, holky, pro dnešek to stačí. Mám tady práci. Na cestě z obchodu? Stavte se, zítra budem pokračovat tam, kde jsme baru skončili. Šup, šup. A ta holka od auta. No tak čau, proč musíme skončit, když se můžeme pobavit všichni? Má strašně zábava skončila, kotě, povídám zítra. S Vítem jsem se sakra dlouho neviděl. Musíme si pokecat o spoustě věcí. Vypadá to, že se ti daří, Joe. Není to špatný. Povídám ti, ta malá Španělka je jak zvíře. A jak to šlo doma? Dobře. Máma ale nebyla nadšená, když jsem se o tobě zmínil. Víš, jaká je, chce, abych šel někam poctivě makat. A půjdeš to zkusit? Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako Fotr. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy. Potřebuji vydělat balík a makání, to nepůjde. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě. A najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se přitom z kůže. To se mi líbí. Zatím žiju z 20 doláčů, který mi týdně dává vláda. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Jak říkáš. Takže za prvý musím tě představit Giuseppemu, ať můžeme vyzvednout ty propouštěcí papíry. Pojď. Takže... Na tohle všechno jsi vydělal za 3 roky? Spíš za 3 měsíce. Ještě jsem neměl čas to tady vybavit. 3 měsíce? Prostě musíš znát správný lidi. A ty seš v pohodě, protože znáš mě. Běžíme dolů a... a tohle bude pro tuhle první epizodu vše. Já vám děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali moje video a jak dopadne tohle putování Mafii 2 a tahle následující mise s Joeem se dozvíte... Už jsi přemýšlel, co budeš dělat dál? Říkal jsi, že mě seznámíš s tím Giuseppem. Ne. Myslím tím jako celkově, když jsi byl venku v zákopech. Nepřemýšlel jsi, co budeš dělat, až se vrátíš? No ani ne, no prostě tak nějak normálně však, víš, no. Najít si ženskou, usadit se. Hej, ty vole, na tyhle blbosti budeš mít času dost pozdějic. Teď se postarám, aby jsi trochu užil. Dobře, tak. Hej, myslíš, že bych mohl... Aha, tak ještě vydržíme s koncem. Co, řídit mi to? Jasně, není problém. Cesty jsou namrzlý a ty jsi nikdy předtím auto neřídil. Joe, tam venku jsem v něčem jezdil skoro pořád. No jo, tohle není kurva tank, Vito. To je jedno z nejlepších aut, co se dá koupit. Nejezdil jsem tankem, jezdil jsem jeepem. Co je to kurva za krám? To je fuk. Necháš mě řídit nebo ne? Tak dobře, tady jsou klíče. Ale kurva, dávej pozor. Fajn, když je tak skurvená zima, musíš trochu víc šlápnout na plyn. To je ten pedál tamhle vpravo. Já vím, Joe, já vím. Takže ještě jednou. Díky za pozornost, díky, že jste sledovali moje video, budeme pokračovat v příští epizodě.
Čau.